čus. Tato věc, hele. Takže čus lidi, tam vás u dalšího videa. Toto video bude unboxing a první podívání se na tuto věc. Stativ od značky Hama. Jeho cena. Myslím si, že to není zase tak strašný, hele. Takže jdeme se na to podívat. Takže to takhle otevřem. Máme toto. To už nic není, to můžeme hodit někam. Toto otevřem, tak je to tu. To je jak jdeme na hokejku. No, takže to tady stativ. A můžeme to otevřít. Aha, tak nic. Wow. Dáme tam nejle. Nějak to zabluru a je to paráda, ty kokos. No. Takže, jsou tady takovýhle nožičky, které když se otevřou, tak se dají takhle roztáhnout. Tím pádem může být vyšší než jenom tohle. Je tady toto. Co se dá poťák. Toto je cool věc. Protože když jsem se koukal na různý stativy, tak jasně hodně stativů v Česku hlavně, tak to věc má, ale nějaký třeba stativy ze zahraničí, jak to nemají. A to věc, která je dobrá například na B-roly, když chcete dělat. Jsou hodně cool. Stejně různý věci, je tady například vodováha, jo, abyste věděli, jestli to máte rovný nebo ne. Takhle. Takhle cool zvuk to dělá, jo. To je takhle držátko na to. A když to úplně rozevřu na všech stranách, jen to až dolů, až co nejvíc se to může, 666 cm, tak to je, a jo, ještě to. Takhle zaklepnout. Tak to vypadá nějak takhle. Vysoký to je 166 cm. Myslím si, že je to dost. Na mě, jako 180 cm chlapci. A teď toto se dá zavřít. Toto se dá zašroubovat, očroubovat prostě. Pořádně. No. Jako vypadá to už po bytě, takže by už to někdo měl normálně. Ale to nevadí, ale. Takže, já normálně používám tady tohle, že jo. Nemám žádný stativ, takže prostě na tu kameru jsem měl tady na kapesníkách, protože prostě jsem to nikdy neměl kam dát. Ale tomu už je dneska konec, protože už to takhle dám na to. Wow, tak teďka nevím. Ještě jednu věc jsem zapomněl říct, je to, že se to může takhle navolit. Tím pádem, když chcete třeba fotit na výšku, jo, nebo chcete dělat třeba jiné Instagram Reels, jo, TikToky, tak prostě je to takhle volitelný, což je taky cool. Toto povoluje, jo, ok. Když to tady jako zašroubu, tak jo, jasně, no. Jo, tímto to teda jenom vyndáte, což je docela tupý, nevím proč byste to z toho vyndávali, jo, nebuďte tupí. Nice, to tam. Jo. Já si myslím, že už jsem asi všechno řekl, jedině ještě tohle. Yes, kdybyste to chtěli dát ještě víc. Ještě víc. Ještě víc vysoko. Ty koko, ten stativ má 166. A toto. Však to je stejný úrovně jak moje hlava. Bracho. Však to ani není. Tak jestli tohle je 166, tak to já nevím, ale je to cool. To je určitě cool.
A zase dolů budeme testovat, jak na tom vypadá ta kamera. Jak to je dobré. Brácho. Třeba si myslím, mega budu dobře dělat b-roly, protože je asi takhle. Jo, a takhle. Wow. To je třeba mega cool. Takže hele, určitě doporučuju tuhle věc. Určitě si hledáte nějaký prostě stativ nebo prostě věc na kameru, tak to je určitě jako ta věc, kterou byste si jako měli, ne ze začátku, jako měli byste si koupit až už jako něco s tou kamerou jako umíte, že jo, jste jako něco dělali a víte, že jako vám to k něčemu bude, no tak prostě potom si to koupíte a wow. Dobrý, jdem na to tu kameru. Takže už tam tu kameru mám, dá se nějak takhle, jo. Pořádný. A... no, tak to vypadá mega dobře, jo. Prostě můžete takhle prostě. Víte, prostě dělat b-roly, tak udělám taky cool b-roll. A je to trošku jak křivo. A to nevadí, že jo, tady se dá takhle. Čekej. Tady se dá takhle upravit. Je to rovný, I guess. Jo. Takže, paráda, ještě si teda zkusíme zakorát, co nejvíc to půjde. Wow. OK. Jo, je to cool. Teď vám vyfotím to, jak to vypadá. To je monstrozita, vysoký, je to hrozně vysoký. Je zajímavý, že tomu ani nebyl žádný manuál. Já jsem čekal, že tady bude nějaká knížka, kterou si tady přečtu a ono. Hovno. Ještě jsem vám to chtěl ukázat vertikálně, takže toto je vertikálně, jo, na výšku. Můžu dělat fakt třeba nějaký, já nevím, TikToky a short a taky prostě. Takže jestli to je to, co chcete dělat, tak toto je, já si myslím, že tento stran, tuto scénu je fakt jako to top, co můžete najít. Doporučuji, doufám, že se vám toto recenze více na ně líbila, jestli ano, dej tam like, dej tam koment, subscribe, všechno, toto, do dalšího videa. Čus. Haha.